Mám zde návrh od pana zastupitele Hrdličky, aby byl ustanoven výbor pro územní rozvoj na místo komise. Jak zmínil pan Vokráška, oslovili jsme tedy ostatních zastupitelských klubů a není to asi žádná novinka. Za Zelené a Piráty pro 13 navrhujeme zřízení výboru pro územní rozvoj dlouhodobě. Vzhledem k tomu, že ten rozvoj městské části Praha 13 rozhodně není konce, máme tady rozvíjící se západní město. Jednu z hodných reakcí na ten výhled rozvoje městské části Praha 13 i na ten eminentní zájem občanů je zřízení výboru pro územní rozvoj, který by měl poskytnout nejen ostatním zastupitelům, ale také občanům možnost se ex ante těm jednotlivým věcem vyjadřovat. Takže proto navrhujeme, aby byl ustaven výbor pro územní rozvoj. Pro 12, proti 13, zdrželo se 6, tento návrh nebyl přijat.